Jsem tady sama. A jo, plno lidí, že no tak když jsi tady sama, tak kdo ti jako, teď jsem se přeřekla, kdo ti fotí fotky tady jako na Instagram, storíčka a tak dále. A já, halo, to si tady nemůžu najít kamarády prostě. Určitě se koukni na můj vlog, všechno se tam dozvíš. Jak můžeš mluvit s kamarády anglicky, když jsi jela na Maltu se naučit angličtinu? Už je to lepší, no. Já hodně začínám i jakože naslouchat. Ježišmarja. Já vám něco řeknu. Víš, ještě byla, teďka už jsem jakoby na tom pokoji sama, ale jako mám tam ještě jednu holčinu, která se mnou bydlí v tom stejném domě, nebo v bytu.